čau, já dneska vítám u posledního podzimního Carlogu letos. A momentálně je totiž 18. prosince a 21. začíná oficiálně zima, takže začnu natáčet zimní Carlogy. No ale dnešním počasím bych opět popsal to, že podzim fakt není, že už je zima, protože ráno jsem chtěl jít na rybník a rybníky jsou zamrzlý. Takže z názvu vlastně už vyplynulo, že jsem na řece, já to nebudu zdržovat a jdem rovnou na to. Dneska jsem tady na řece, měl jsem v plánu jet na rybník, jenže to bohužel nevyšlo, protože rybníky jsou zamrzlý. Popravdě to jsem absolutně nečekal, protože celý týden nemrzlo, až teď poslední dva dny, no a kompletně rybník prostě byl zamrzlej, takže jediná volba byla řeka. A ano, jsem na řece Berounce momentálně, pruty mám nahozený, jelikož jak jsem přišel, tak hnedka jsem prostě chtěl nahodit pruty, aby to tam co nejdřív leželo na tom dně. No ale dneska vlastně je to takový trošku jiný díl Carlogu v tom, že dneska vlastně používám novou kameru Canon R6. Je to teda vlastně první video, který natáčí, nebo první. Mnou se natáčí jedno video, ale to vidíte až později. Ale vlastně první video takhle venku na rybách s tady tou kamerou. Uvidím, jaký to bude. Ještě nevím výsledek, takže pochopitelně, že jako natáčím. Tak uvidím, jak to bude vypadat. Zajímá mě, jak se to všechno krásně, jak vypadá ten obraz. Či to jsem ještě neskoušel takhle venku. To se mnou uvidí. Každopádně zpět k rybám. Na jeden prut jsem zvolil Dčko, zároveň na který jsem dal vlastně panáčka. Dneska používám jenom citrus a mix, který použijem do PVAček z citrusu a strawberry crushu, který je zalitej s podsirupem citrusovým. Takže to je jako můj mix do PVAček. Vlastně dávám jenom PVAčka, vůbec nekrvím koulem ani takovýhle. Čistě jenom PVAčka k montáži. No a druhý prut, tam jsem dal chlorník, ještě tak jako, nevím, jak mám přesně ten název. Je to prostě klasický ronírik, kde jsem dal kloháček velikosti 7. A na tom je čistě polovečka, zároveň opět s PVAčkem. Uvidím, co to bude dělat. Hlavní dneska takový jako problém bych viděl v tom, že je relativně docela silný proud, kortně to místě, kde jsem. Ale líbí se mi to místo v tom, že tady je vlastně koryto krásný. Protože dneska jsem si to prohazoval a tak nějak jsem si zjistil, kde co je. No a to koryto je takový, není tam ani bahno nějak, jo, bahno bylo vlastně kousky u břehu a dokonce někdy sem tam jsou šutry. Takže takový zajímavý dno, ale tím, že tady je hloubka třeba kolem těch 2 metrů, vím, že jsem to už jako, tak jako mapoval, takže vím, co taková hloubka tady přibližně je. Tak je to docela zajímavé místo, no. Aspoň toho tloušťáka bych mohl chytit. A ještě zajímavější místo tady je v tom, že to je vlastně vtejka mezi těma ostrůvkama. Je totiž takový jako průplav a vtejkal jsem takhle mezi tím voda, což taky vypadá docela fajnově. K tomu jsem vlastně hodil jeden prut. Otázka, co to bude dělat, opravdu je zima, jsem k tomu ještě na řece, takže to je těžší. Na rybníku to bude určitě lehčí, že vím, kde ty ryby se tam zdržujou, takže jo, bylo by to na rybníku rozhodně jednodušší než na řece. Třeba bych taky vyhořel. Kdo ví? Nejsem na rybníku, nemůžu to říkat s jistotou. Tak jo, já jdu čekat a uvidím, snad něco přijde. Konečně vysvětlo sluníčko, takže už trochu teplej. Každopádně konečně mám PVAčko, který normálně funguje ve vodě, který se rozpustí. Určitě kdo viděl minulý díl vlastně toho podzimního Carvlogu, tak ví, že jsem měl PVAčko od nejmenované firmy, který právě se nerozpustilo. No a tohle z toho dneše se krásně rozpustilo. Jsem rád, že se to PVAčko konečně rozpouští, protože kdyby se mi nerozpustilo, byl to docela velký fail. Nevím, jak bych chytal, musel bych to tam nějak dostat do té vody. Nemám svou lopatku, nevím. Každopádně jo, parádně, rozpouští se ve studené vodě tohle to PVAčko. Takže to je fajn, každopádně je tady strašně moc rybářů. Teď tam jsem vytli kašeny, paráda, nad místem, super. Je tady hrozně rybářů, prostě nečekal jsem to, že zrovna v prosinci tady bude tolik rybářů. Byly tady 3 bivaky, z toho vlastně jeden už teda odjel. A ještě jeden rybář přijel a ten taky už odjel, takže jsou tady ještě 2 rybáři na ostrově.
Jako nečekal jsem to, že by tady bylo tolik rybářů, ale jo, očividně někteří jsou stejní blázni jako já a jdou v té zimě k rybám, nebo k vodě, na ryby, takhle. No, takže tak, no. Teda zase labutí prokletí dneska, málem jsem přišel zase o pruty, labuť letěla a fakt to bylo tip-top nad vlascem. Takže to jako přijít zase kotej lovit pruty, to by se mi fakt nechtělo, no, stačilo mi to jednou, kdy mi letěl prut do vody, to jako bylo nepříjemné. No, nějaký bordel jako plave, no, jako ten prout je fakt šílený, 180 kolovou musím používat, což používám asi normálně na té řece, ale i ta 170 je taková hraniční. Jako, když jsem to měl fakt v tom proudu, v tom korytě přímo, tak mi to jako docela lítalo, no. Takže jsem to dal trošku na kraj, uvidím, jestli to takhle půjde, ale jako zatím to drží, jo. Je to tam tak hoďku a půl, to týdnu to jsem přehazoval a to olovo vypadá, že zatím se nehlo. Jo, ale jako bordel, docela bordelu plave, no. Takže, jo, prostě normální, klasický den na řece. Nic extra, až na ten jako vedlej průtok, tak nic extra, zatím se neděje. Zatím žádná aktivita ryby. Zatím jsem neviděl, jako, že by se nějaký kapr vyhoupnul, ale což vlastně v zimě je třeba předpokládat, no, že prostě ryba nebude při takové aktivitě, což je pochopitelný. Jo, takže rybí aktivita, jako, to bude fakt náhoda, když chytnu rybu. A ještě když jsem na úseku, kde tloušti moc nejsou, jo, aspoň toho tlouště bych rád viděl, protože opravdu tlouště jsem jako nechyt fakt dlouho. Na to, jak často jezdím na tu řeku, tak jako tloušťu letos moc nemám, což je docela jako já bych rád chytil nějaký velký tlouště, ale prostě povedlo se mi to. Což jsem na Beronce minulý rok tloušťu taky docela dost nachytal, ale letos moc ne. Nevím, kam zmizeli. Lítají tu teda ještě všude kormoráni, což taky není pěkný. Ty taky něco tady vyžerou, ale snad něco přijde, no. Oni to sluníčko konečně vysvětlo, začíná být trochu teplej, protože ta zima, to je celá jako docela nepříjemný. Se blíží večer a to znamená jediný, že začnu balit. Každopádně určitě chci ještě letos na tu řeku zavítat. Přece jenom já bych ještě rád letos chytl kapra vlastně z řeky, protože můj poslední kapr z řeky to už nějakou dobu zpátky. Vlastně já jsem tady nějakou teďkom poslední době moc nebyl, nebo spíš vůbec jsem tady nebyl. Já jsem chodil hlavně na rybníky, ale ani na těch rybách jsem tolik nebyl, takže když už jsem byl, tak jsem byl na rybníce. Jo, tak jako ten neúspěch dneska, tak jako to bylo takový, že jsem si říkal, že fakt když přijde ryba, tak to je opravdová náhoda. I když vlastně jeden takový, já nevím, jestli to byl záběr, nebo jestli něco mi prostě sejmulo prut úplně z vidličky. Já jsem na tu chvilku nedával pozor a prostě vidím, jak prut leží, úplně vyhlá vidlička. Takže nevím, jestli to byla ryba, nebo to letěla kachna, labuť, já nevím, já jsem musel nevidět jako neletět, neviděl jsem nic jsem neviděl letět. Jo, takže to je otázka, co to bylo. Nevím, absolutně nevím. Ale jo, zase krásný den u vody. Jako to počasí dneska bylo fakt fajnový. Nebyla ani zima, bylo krásně a hlavně dneska jsem chtěl vyzkoušet tu kameru, takže to bylo hlavní. No nic, já budu rád, když dáte like, odběr, napíšete nějaký komentář a já se s váma loučím, tak se mějte a čau.